Já tady ještě k ním si dovolím něco málo říct. Takže přichází k nám z komunitního střediska Kontakt, Liberci. Tančí spolu už 5 let minimálně. Dělají hip-hop, na což jsem velice zvědavá. Myslím si, že mě milé překvapí, doufám tedy určitě. A ze zajímavých akcí mi prozradili, že byli na multikulturní akci Lidové sady a jeden z nich vyhrál dokonce 2. místo v hip-hop dance. Tak na to jsem opravdu velice zvědavá. A kdybyste je chtěli zase někdy vidět, tak buď přijďte za nimi do Liberce přímo, a nebo si počkáme na nějaký vánoční koncert, kde budou 100% tančit. Takže já jezdu na pódium a příjemný zážitek. You're so sweet, I'm good enough to meet.
se teda moc líbily, mně se líbil hlavně ten konec, ten byl teda super, jako. To byl dobrý, to se musím ještě naučit. A pro ně tedy taky platí tamhle ty boxíky napravo. Pokud se vám opravdu líbily, tak jim můžete taky přihodit hlas, aby měli třeba větší možnost vyhrát. Třeba vyhrál taky nějaký zájezd od student agenci, taky bych si zajela. Třeba do Londýna na nákupy. A když jste chtěli někdo přispět, tak já si tam dám taky box a můžete mi tam třeba přihodit na ty nákupy, jo?